259 dní, 259% růstu. Ještě loni v létě se akcie Intelu obchodovaly za $18. Firma, která kdysi definovala celý polovodičový průmysl, vypadala jako mrtvola. Ztrácela přes $10 miliard za rok ve své foundry divizi, měla negativní volné cashflow a všichni ji odepisovali. Jenže to ještě nikdo netušil, co nastane. Tržní kapitalizace narostla na $340 miliard. Za posledních 12 obchodních dnů přidala akcie přes 100 miliard. Takový bullrun Intel nezažil za celou svou 55letou historii na burze. Co se změnilo? 3 věci. Intel se stal klíčovým partnerem projektu Terafab, 25 miliardového joint venture Elona Muska mezi Teslou, SpaceX a XAI. Za $14,2 miliardy odkoupil Intel zpět svou irskou továrnu Fab 34 od Apollo. A jeho nejpokročilejší výrobní proces 18A, což je první sub 2 nanometrová technologie na světě vyráběná na americké půdě, běží v sériové produkci. Vše ale není pouze zalité sluncem. Čísla vyprávějí zcela jiný příběh. Forward P je kolem 126 násobku. Volné cashflow je stále záporné a průměrný cenový cíl analytiků zhruba $49. To je skoro 30% pod aktuální cenou. Je tedy Intel příležitost na short nebo firma, která bude trh dál překvapovat? Intel byl dlouhé dekády synonymem výpočetního výkonu. Byl v každém počítači, serveru nebo kdekoliv, kde byly třeba ty nejvýkonnější čipy. Jenže pak přišel zásadní zlom. Intel vsadil na model, kde sám čipy navrhuje i vyrábí, takzvaný IDM model, Integrated Device Manufacturer. Jenže výroba čipů se stala natolik složitou a kapitálově náročnou, že firmy jako TSMC, které se specializují pouze na výrobu, začaly Intelu technologicky utíkat. Zatímco TSMC dávalo zákazníkům nejpokročilejší technologie, Intel dodával zastaralé procesy se zpožděním. Nvidia, AMD i Apple, všichni tihle giganti přešli k TSMC a Intel zůstal sám. Výsledek? Ztráta tržního podílu, masivní odpisy, dividenda snížená na minimum a nakonec úplně pozastavena. V roce 2024 Intel vykázal ztrátu $18,5 miliardy. Výrobní divize Intel Foundry ztratila za celý rok 2025 $10,3 miliardy. Volné cashflow bylo záporné 4,5 miliardy. Intel věděl, že musí přijít změna. V březnu 2025 nastoupil nový CEO, Lip Butan, bývalý šéf softwarové firmy Cadence Design Systems. Muž, který celý život strávil v ekosystému čipového průmyslu a zná každého klíčového hráče osobně. Tan přišel s jasným poselstvím. Žádné velké sliby, žádné ambiciózní vize, jen disciplína, prioritizace a exekuce. Firma šla do radikálního zeštíhlení, propustila 15% zaměstnanců, zastavila vedlejší projekty a soustředila veškeré zdroje na jediný cíl – zvládnout nejpokročilejší výrobní uzel 18A a přivést do továrny platící zákazníky zvenku. A tohle rozhodnutí změnilo vše. Vaše rozhodnutí o lajku tohoto videa a odběru kanálu také hodně změní, protože už ve čtvrtek se chystá další video, které určitě nechcete propásnout. Výrobní uzel 18A je to, na co Intel vsadil svou budoucnost. Abychom to dobře pochopili, nechme si to vysvětlit od Stockbota. Technologicky jde o sub 2 nanometrový proces. To je hranice, na které dnes bojují jen 3 firmy na světě. TSMC, Samsung a Intel. 18A kombinuje 2 průlomové technologie najednou. První je Ribbon FET, tak jest nová architektura tranzistoru, která umožňuje lepší kontrolu elektrického signálu. Druhá je PowerVia, systém zásobování, napájení ze zadu čipu místo ze předu. TSMC ani Samsung dosud tyto 2 technologie nenasadili současně. Intel byl první. A jak to dopadlo? Intel u tohoto procesu dosáhl o 15% lepšího výkonu na watt a o 30% vyšší hustoty tranzistorů oproti předchozí generaci. V říjnu loňského roku tak tento proces vstoupil do sériové výroby. A teď se dostáváme k jádru věci. Co konkrétně způsobilo ten explozivní růst v posledních týdnech? Staly se 3 věci. Každá z nich by sama o sobě hýbala s akcí. Dohromady však psali historii. 1. dubna Intel oznámil odkup irského závodu Fab 34 od investiční firmy Apollo za $14,2 miliardy. 7. dubna Intel potvrdil, že se stane primárním výrobním partnerem projektu Terafab.
Intel zde neposkytuje kapitál, poskytuje technologii a výrobní kapacitu pro čipy pohánějící robotaxi, roboty Optimus a satelity SpaceX. A proč je to tak zásadní? Intel Foundry měla loni za celý rok externí tržby jen $307 milionů. Terafab má potenciál to změnit. 9. dubna Intel formalizoval multigenerační partnerství s Googlem. Google se zavázal k vývoji dalších generací Xeon procesorů pro svá datacentra a spolu s Intelem začne vyvíjet specializované čipy pro cloudovou infrastrukturu. Do toho všeho globální výdaje na AI infrastrukturu rostou tempem, které analytici ještě před 2 lety považovali za nerealistické. Hyperscaleři Google, Microsoft, Amazon a Meta dohromady investují v roce 2026 přes $650 miliard do datacenter, čipů a výpočetní kapacity. A každý dolar vložený do datacentra znamená poptávku po čipech, procesorech, akcelerátorech, síťových komponentech a stále více i po výrobní kapacitě, která tyhle čipy umí vyrobit. Intel z tohoto přílivu tak těží 2 kanály zároveň. První je přímý, výroba serverových procesorů Xeon 6, které pohání datacentra. Americká vláda v roce 2025 zpřísnila exportní omezení na TSMC čipy směřující do Číny, což přesměrovalo část poptávky zpět k americkým výrobcům. Intel je jediným americkým výrobcem s relevantním produktem pro hyperscale infrastrukturu. Druhý kanál je strategičtější a dlouhodobě důležitější. Intel Foundry. Svět se bojí závislosti na TSMC a Tajvanu. USA, Evropská unie i Japonsko investují stovky miliard do pobídek pro domácí výrobu. Intel je jediná firma na západní polokouli schopná vyrábět čipy na špičkové úrovni. To z něj dělá strategickou infrastrukturu a nejen dalšího poskytovatele polovodičů. Na jedné straně máme reálné katalyzátory růstu. Proces 18A je v sériové výrobě. To je technický průlom, který před rokem nikdo nepředpokládal. Terafab je zásadní a obří zákazník, který legitimizuje celý foundry business. Irský závod zpět pod kontrolou je finanční sebedůvěra a partnerství s Googlem dává zákaznickou základnu. Na druhé straně jsou však čísla, u kterých se musí každý investor zastavit. Forward PE je na 126 násobku. To je obrovské číslo pro firmu, která má stále záporné volné cashflow. Hrubé marže jsou 34%, hluboko pod 50 až 60%, kde Intel historicky operoval. A výrobní divize stále prodělává peníze. By the way, všechna tato data a mnohem více najdete přímo v detailu akcie na Buliosu, kde si je také můžete nechat analyzovat a shrnout, ať během několika vteřin víte, jak na tom firma je. Přitom vládní instituce nebo Nvidia, která vlastní přibližně 4% Intelu, nebo Softbank, která do Intelu také investovala, nakupovali Intel průměrně pod $24. Jsou tak dnes v solidním zisku, ale to neznamená, že vstup za aktuálních $68 je stejně atraktivní. Intel se v roce 2026 proměnil z firmy, která potřebovala zachránit, na firmu v expanzivním režimu. Pokud Intel zvládne posunout externí tržby Foundry nad $1 miliard, pokud výnos procesu 18A dosáhne komerčně životaschopné úrovně do konce roku a pokud Terafab přejde od dohody k výrobním kontraktům, pak je dnešní valuace úplně o něčem jiném. Ale to jsou stále velká pokud. Intel si musí každý ohodnotit sám. Na Buliosu najdete všechna potřebná data, historické výsledky i srovnání s konkurencí. Odkaz je v popisku.